žhavá témata. Pong. Dámy a pánové, všechny ženské časopisy teď jsou narvané vlastně problémem, který se týká nás všech, nejenom žen, a to je, jaké volit vzory ložního povlečení. Takže Lumíre, ty jako zástupce vlastně mužů, mě by hrozně zajímalo, co tebe tak rajcuje a dráždí a naopak zase příjemně uspává, jaký vzor. Je to tedy velice závažné téma, to s tím budu souhlasit. Já teda, mě většinou zajímá to, co je pod tím povlečením, ale nemyslím jako tu peřinu, ale ještě pod tím, ano. Čili co je ta výplň, jakoby té peřiny, myslíš? Jako co ta peřina přikrývá, že jo? Tam jsou strašně zajímavé potom taková ta zajímavá ta objevení, jestli jako je to spíš takové jakoby macaté nebo vyzáblé, mm-hmm. Ano, tohleto. Ale co se samotných, abych neodbočoval od tématu, samotných vzorů týče, já miluji na tom povlečení ložním především ty geometrické vzory, jako mm-hmm. Kruhy, koule, kosočtverce, ale třeba i mimoběžky. No, tak to je to, velice zajímavé. Já bych řekla, že to je vyloženě jako chlapský pohled. Ano, Jano, ty nám teďka řekneš, jak to vidí ženy. No, já bych se teda zaměřila na to jaro, jo. Ano. Já vybírám vždycky povlečení, já jich mám asi 98. Ano. Prostě podle toho vždycky je to na celý den, otevřu skříň a teď hledím a vlastně, které mě osloví, ano. Tak to povléknu. To je strašně takový pěkný intuitivní přístup. Ano, já jsem zjistila, že třeba v zimním období mě ladí vlastně mé mysli takové ty tmavé barvy, protože je ta zima, člověk se potřebuje jako zahřát, kdežto na jaře jsou to ty letní už vlastně takové ty pastelovější, veselější, že? Ano, já myslím, že to je tak zajímavé a důsažné téma, že bychom mohli vyzvat i posluchače, aby nám zavolali. Zatím nemáme telefonní linku, ale mohu nám zavolat z okna, my máme okno otevřené, takže to dobře uslyšíme. Tak volejte z okna svoje názory na téma, jaké nejlepší vzory jsou na povlečení. Já bych to teda využila ještě ten čas, než nám někdo zavolá. Já třeba bych radila, aby si lidi vlastně vytvářeli ty vzory sami, jo? Jako co je úplně úžasné, je vytvořit si vlastně na té peřině takový biotop. Jo, je to taková ta spojitost vlastně s tou přírodou, kdo má rád jako houby, nakreslit si tam houby, že, nebo nějaký ten potůček, jo, a tohleto, někdo, kdo je nešikovný na to kreslení, tak stačí, když si polepí nohy něčím a projde má, se ano, potom, ano, jo. Může, jestli mají raději ptáčky, tak si tam dají nějaké vrabečky nebo něco takového, a ženy, nebo teda pokud mají radši ženy, tak si tam dají nějaké kozy, nebo nějaká taková podobná zvířata nebo ovečky. Ano, samozřejmě. Jo, takže volit raději takové ty přírodní motivy, prostě barevnější. Určitě, ale teď už se nám někdo právě dovolal tamhle, vidím. Ano, slyšíme vás. Paní z pátého patra se vyklonila a volá na nás. Víc nahlas. Jo, tak paní říká, že to především má být vyprané. To prádlo, je to důležité? Je to důležité, protože myslím, takový ten sklad uprostřed, když tam je a vlezete si pod to, tak to je strašně příjemný pocit. Ale já myslím, že i takové příjemně jakoby zasmrádlé peřinky také přinášejí klidný spánek, že jo? Když to člověk tak jako vlastně až trošku jako zaprdí, tak vlastně to má takové jako domácké, a to já musím říct, že co se týče se té hygieny, já mám nejradši toto. Dámy a pánové, na rádiu M Radio jsme si povídali na žhavá témata. M Radio.